Fajgertovský dům patří k nejcennějším historickým památkám v Kolíně. Pochází už ze 13. století a jeho dnešní podoba je výsledkem mnoha pozdějších přestaveb a úprav. Jedná se o historické sídlo regionálního muzea v Kolíně, které v současnosti prochází rozsáhlou rekonstrukcí po více než 30 letech, kdy dům byl pro veřejnost havarijního stavu uzavřen. V interiéru se můžou návštěvníci těšit na velice zajímavou nástěnnou výmalbu z 19. století a také dům bude postupně vybavován historickými expozicemi. Tak nyní se nacházíme v objektu, který patří Středočeskému kraji a já bych chtěl říct, že v letošním roce by se měl dokončit a my máme ještě zájem se domluvit s majitelem vedlejší nemovitosti, která by do budoucna mohla sloužit jako další výstavní plochy. Myslím si, že by to byl velký komplex, který by tady nabídl velké množství kulturních památek, které v současné době máme v depozitáři. Jsem rád, že Středočeský kraj se pustil do takové nákladné rekonstrukce. Je to pro nás jedna z nejvýznamnějších staveb v celém Středočeském kraji a jsme rádi, že vedení Kolínského regionálního muzea tuto stavbu připravilo. Chtěl bych vedení muzea poděkovat za jeho velmi dobrou práci a zvu vás pochopitelně na to slavnostní otevření.